Dobrý den. Dnes se podíváme na vliv chování usměrňovače v případě, že je zatížen RL zátěží, tedy induktivní zátěží. Dosud jsme všechno zkoumali v případě, že zátěž byla odporová, což v reálu velmi často nebývá, protože dost často bývá na zátěži tlumivka k vyhlazení proudu nebo je zátěží přímo motor a podobně. Takže se podíváme, co nám tam s tím udělá ta indukčnost. Na zdroje sinusové napětí. My v nějakém okamžiku, v nějakém okamžiku sepneme teristor do té doby je na zátěži nulové napětí URL. My ten teristor sepneme v okamžiku alfa a na zátěži se objeví. Tento průběh, to už víme z předchozího výkladu řízených usměrňovačů, tedy ten zelený. Tak, ale když se podíváme na ty jednotlivé složky, co nám bude dělat prout a napětí na indukčnosti a odporu? Co bude dělat prout? No, prout na indukčnosti víme, že se nikdy nemůže změnit skokem. Takže kdyby tady byl obdelníkový průběh, tak by prout. A tedy i úbytek na odporu, protože UR se rovná R krát I a tedy stejný průběh. To znamená, já budu mluvit o proudu, ale malovat budu průběh UR, abych to měl ve stejných souřadnicích. Mám tady na svislé ose napětí. Průběh je zcela totožný, protože přes konstantu Y rovná se K krát X. No, takže tento prout tady je samozřejmě nulový. Kdyby ten zelený průběh byl obdelník, tak by ten prout narůstal po jaksi Téhle té křivce přechodového jevu, po té narůstající exponenciele. Tady ten průběh je sinusový, takže ta křivka ve skutečnosti bude nějaký součin funkce sinus a funkce e na x tou. Ale každopádně to bude nějaká nabíhající exponenciela, která potom se změní v nějakou bouli. Třeba takto. Takže to je průběh proudu a průběh ur. Jestliže toto je ur, tak co musí být to nad tím? My víme, že UL plus ur se rovná url, takže rozdíl mezi zelenou a červenou musí být ta modrá musí to být úbytek UL na této té indukčnosti. Takže toto musí být UL. A teď se podívejme, co se stane v tomhle tom okamžiku, kde se ty dvě čáry protnou. Tady v tom okamžiku v podstatě je UL nulové. Bych možná mohl malovat modře, tomhle okamžiku, kde se protne ta zelená a červená, tak platí, že UL rovná se nule. Jo, tadyhle se zmenšuje a tadyhle je nulové. UL víme, že je L krát DI lomeno DT. No a měli byste znát z matematiky, že jestliže derivace nějaké funkce je nulová, tak tam funkce I Musí mít e, nějaký extrém minimum nebo maximum. V našem případě vidíme na pohled, že jestliže předtím rostlá a klesá, tak tam muselo být maximum. Čili funkce i je v maximu. Dále tedy bude funkce i klesat a bude klesat nějakým takovýmto způsobem. No jo, ale jaká je hodnota UL tady? Tady je napětí UR větší než URL. To znamená, že UL tady musí mířit opačně, tedy je záporné. UL záporné. Kudy ten proud poteče, když se nám v tenhle okamžik má zavřít ten teristor? No ono, to UL se stane tak velkým zdrojem, aby v součtu s tím zdrojem U dohromady to zdalo, dalo dohromady napětí teoreticky nula, prakticky o něco málo větší než 0,7, aby tenhle ten obvod zůstal zachován, protože ta cívka, jak víme, se snaží za každou cenu jak si dokončit, vyčerpat svoji energii, to znamená vnutí tomu obvodu prout. A v tomto případě nic neprorazí, protože ona vytvoří tak velké napětí, že spolu se zdrojem dají zdroj napětí pro kladný prout I. A po tuto dobu je tedy historie tedy ještě otevřen, a tudíž na zátěži musí být celkové napětí U, celkové napětí U, je ale záporné. No to ale vůbec nevadí. Takže tady máme tohleto záporné napětí a v tenhle okamžik, kdy se vybije energie indukčnosti, tak prout indukčnosti skončil a tedy se zavírá. Takže to bude vypadat nějak takto. Teď vidíme, že tady nastal nějaký případ, který se nám neúplně líbí, protože jak to bude ze střední hodnotou toho zeleného průběhu bude mnohem menší, než kdyby tu nebyla ta záporná půlna, nebo záporná část půlny. Protože tenhle ten kousek, tahle plocha, se mi odečítá od téhle plochy. Takže vlastně, pokud dám řízený usměrňovač na RL zátěž, tak ta řídící charakteristika bude vypadat trochu jinak a v mnohem menší oblasti tam bude rozumně velká střední hodnota. Bude mi ta střední hodnota pak hodně padat dolů. Dá se tomu zabránit tak, že já tam dám diodu, Říká se jí nulová nebo zpětná dioda. Takhle máme ten zdroj, teristor, LR. A já dám takhle před to, abych to samozřejmě mohl namalovat i za to, ale namaluju to před to z těch důvodů. Namaluju před to takhle diodu. Třeba D0. Co se bude dít? No, kladný prout, poteče tudy a v momentě, kdy skončí kladná půlvlna, tak energie, která se vybíjí z té indukčnosti, pokračujícím proudem se mi ovšem uzavře tudy. Takže když bych to teď namaloval, ten průběh znova. Tak. Řekněme, že takhle a takhle. Tohle to mi poteče Tudy. V momentě, kdy ta sinusovka projde nulou, teď ty barvy už nesouvisí s tím původním obrázkem, tak ta indukčnost bude stále udržovat prout a bude vybíjet svou energii a vybije ho tady tou malou smyčkou. Takže... Ne, namaluju to ještě jinak, jak jsem to měl. Napětí na zátěže bylo zelené. Pardon, musím ty barvy dodržet. Tak, mějme zdroj. Teristor, RL zátěž. A tady do těch míst dáme tu takzvanou zpětnou nebo nulovou diodu D0. Tak, napětí na celé zátěži bude vypadat následovně. Takhle máme průběh na zdroji. No a na zdroji bude napětí zelené, tedy URL, které bude vypadat stejně jako v předchozím případě až potud. Co se týče proudu, teď už to bude s těmi barvičkami jinak než v předchozím obrázku, řekněme, že v kladné půlně poteče proud tudy přes otevřený tyristor. To znamená, ten proud mi poteče takhle až někam sem. V ten okamžik vlastně se tady objeví indukované napětí na té diodě opačným směrem, to je tady, a proud začne protékat tou nulovou diodou. Takže tohle pokračování poteče dál tudy. A to je tenhle ten proud. A protože to poteče touhle diodou, tak ta dioda se otevře, na svých polech bude mít zhruba nulové napětí a tím pádem tenhle tristor se může v klidu zavřít a na zátěži se objeví tak, jak se sluší a patří nula. A výsledek bude vypadat stejně jako na běžném řízeném usměrňovači s odporou zátěží. Tedy co se týče napětí na zátěži, to je ta zelená. Co se týče proudu, tak ten bude mít průběh jiný. Pokud by ta indukčnost byla hodně veliká a odpor hodně malý, tak to bude mít dlouhou časovou konstantu a výsledek by mohl vypadat tak, že by se jednalo o variantu, které se říká, nepřerušovaný proud zátěže. To znamená, tady dle se sepnu, tedy stor, tady se mi tedy vypne, ale zátěží mi poteče nějaký proud, tady bude mít ten proud maximum a ten proud bude pokračovat tou nulovou diodou, ale kvůli dlouhé časové konstantě nestihne spadnout na nulu po celou zápornou půlnu, takže doběhne Až někam sem. A tadyhle mi takhle z předchozí periody někde přijde. A odtud bude narůstat. Takže to červené a modré je proud zátěží, který vůbec nemusí spadnout až na nulu, v případě, že indukčnost má dostatečně velkou hodnotu a odpor je dostatečně malý, tedy kdy je velká časová konstanta. Takže téhle variantě na erosátěž se říká přerušovaný proud a téhle variantě se říká, nepřerušovaný proud. To bylo zhruba tak shrnutí pro vliv RL zátěže na průběh proudu a napětí na zátěži usměrňovače s tím, že ten nepřerušovaný proud můžeme častěji vidět u dvoupulzního usměrňovače, kde ta druhá půlna je dřív, takže méně času na vybití té indukčnosti. Vliv RL zátěže se projevuje i u střídavého měniče. Tam ale dát žádnou nulovou diodu nemůžu, protože tu bych si vyskratoval minimálně jednu z půl vln. Takže u střídavého měniče, kde je takovýto průběh napětí zdroje, tak průběh napětí na zátěži bude nějak takto. No a protože proud tam ještě neskončil, tak po dobu, než mi skončí proud, tak tam bude kousek záporné půl vlny. A teprve o něco dál, tadyhle je úhel alfa, tadyhle zase máme nějaké alfa od začátku té druhé půl vlny. tady mi to zase sepne. A tady to udělá to samý, takže tadyhle mi to takhle bude narůstat, tadyhle mi to skončí ten proud a tady to napětí na zátěži půjde až sem. Takže vlastně, a tadyhle už je zase ta alfa, když bych to měl vyšrafovat, tak průběh napětí na střídavém či napětí s RL zátěží bude vypadat takto. Čím bude větší řídící úhel, tím potom tahle hrana bude víc doprava. Takže toto je zhruba konstantní, to je dáno časovou konstantou RL. A tohle se bude zmenšovat, takže k té regulaci bude docházet. V případě, že by tam byla ideální čistá indukčnost, což ale v reálu nepřipadá v úvahu, tak by tato hrana až do půlky, až do 90 stupňů, byla také 90 stupňů, protože by nám ta indukčnost vracela zpátky všechnu energii bez ztráty na odporu, ale to asi nemá smysl řešit, protože jak si při použití střídavého měniče určitě nebudeme mít po ruce jako zátěž supravodivou ideální cívku. Čili vidíme, že vliv RL zátěže nařízený usměrňovač, to je toto, je velmi podobný jako v té RL zátěže na střídavý měnič, ale s tím rozdílem, že u toho usměrňovače tam bychom tam měli dát nulovou diodu, zatímco u toho střídavého měniče to nelze. Střídavý měnič se nejčastěji používá pro stmívače a ty se chovají jako ryze odporová zátěž, takže tam nás tohle netrápí. Případně pro malé univerzální motory vrtaček a vysavačů. A tam v podstatě ta časová konstanta bude relativně krátká, takže ta špička tam bude relativně zanedbatelně malá. Takže to bylo ke vlivu induktivní zátěže na chování těch měničů. Děkuji za pozornost.